Na zdar všichni, tady Patragon a vítám vás u 35. dílu ze hry Attila za Slovany. Po Velké Británii se nám v minulém díle podařilo získat Malou Británii a kousíček po kousíčku se blížíme k zisku Kaledonie a konečně to tady dostaneme pod svou moc a budeme se věnovat dalším věcem. Co se v minulém díle vlastně odehrálo, tak jsme si dali bitvu o Kartágo. Ne přímo o to město, ale byla tam východořímská říše, která měla těžkou pěchotu, takže nám dali celkem zabrat, ale zvládli jsme to. Opět, kdo neviděl, tak se na to rozhodně podívejte. Armádu měli velice pěknou, ale na naše muže to rozhodně nemá. Pak jsme si dali bitvu o Lindum, kde jsme měli těsnou bitvu. A jen tak jsme to zvládli. Nebýt jízdy, tak jsme nejspíš prohráli. Ještě k tomu jejich agent nám zabil generála, takže další problémy. Ale důležité je, že jsme to opět přežili a zvládli. A mohli jsme se posunout dál. Kdyby jsme to nezvládli, tak bychom tady měli asi menší problémy. Ale tím, že jsme to dali, jsme krásně zabrali tu Malou Británii. A teď se můžeme chystat tady na tyhle ty dvě poslední města. Tím chci ještě říct, že náš král to udělal mazaně. Celé to tady obeplul, získal tady Eblanu a teď se pokusí získat i Tuizis. Já to nebudu zdržovat, máme hromadu práce. Tím, že jsem míromilovný člověk, tak jsem pokazil tady slovanské pohanství. Pokud se nepletu, tak jsme dali Řecko. Teď nevím, jestli řecké křesťanství jsme trošičku zvedli tím, že jsem jim to chtěl ulehčit v naší zemi a teď trpím já, ale myslím si, že to zvládneme. Ještě máme dost času a jdeme na věc. Nejprve se podíváme opět na naše provincie. Tady si dáme jídlo. Tím se dostaneme konečně do plusu, takže to tady můžeme dát zdanit. A co je tohleto? To zrovna asi nepotřebujeme už. Akvitánie. Tady bychom mohli dát něco jiného. Vím, že nám klesne veřejný pořádek, ale jídlo se nám tady dělá a my tady nemáme nic. Máme tady Mokošin chrám. Tak to tam zatím necháme, akorát to teda rozšíříme. V Belgii dáme udírnu. Máme 60 jídla, no. Tohle bychom byli minus 60, to se nám zrovna nehodí. V Bitýny dáme opět jídlo. Mohli bychom si tady tentokrát udělat městečko. Máme tu už dvě armády, takže můžeme se posouvat dál. Akorát teda nevím, jak to uděláme. Rád bych ten totem opravdu dodělal v této sérii, ale nejde to. Nejde to, hrozně dlouho to trvá. Evropská Sarmatie, tady můžeme konečně dát něco rozšířit, takže to uděláme. Ve Frýsi tohle dáme zbourat, tady uděláme tu Perunovou posvátné místo, ať zvedneme pohanství. Tady nic dělat nebudeme. Tady vlastně čekáme na Tavito, jasně, to nechceme, tady nic. Hercíny máme všechno, tohle bychom mohli dát konečně rozšířit. Tady dáme jídlo. Jsme tady plus 170, takže dáme Perunův chrám. V Itálii dáme opět Mokošin chrám, tady dáme velký solivár. S jídlem na tom budeme špatně, věřím, že tady brzo bude přebytek, aby jsme mohli udělat něco s jídlem. V Kartágu to jsme získali teď v minulém díle, takže máme tady hromadu práce. Ještě k tomu tady máme hispánští vzbouřence. Myslím si, že až tady to celý zabereme, tak to slovanské pohanství půjde hodně rychle nahoru. V Makedonii dáme sklady. V Malé Británii to je úplně to samé jako v Novém Kartágu. Taky jsme to získali teď, takže je to teď trošku těžší, ale to zvládneme. Maximě nic. Tady taky nic. Panonie. Jak jsme na tom tady s jídlem? Nula. No, to je právě to, jsme nula. Tady 10, když bych tohleto zboural, my už nepotřebujeme mít nějaké příjmy, takže to vyzkoušíme.
Tady nic nepotřebujeme. Také ne. Tady by se nám to hodilo, kdybychom to rozšířili, ale bohužel zatím nemůžeme. Velká Británie postupně se dělá. Venety je také nic. Zakarpatsko. Jsme na tom s jídlem špatně. A tady jsme to ještě nezabrali. Tady ti předáme nějaké zkušenosti. Dáme ti tady vojenské zásobování. Dáme tady výpad a vojenský výcvik. Tebe jsme tam dali. Ty už tam běžíš. A to je asi všechno, co jsem chtěl udělat tady na začátek. Nebo na začátku prvního kola a hlavně začátek videa. Tady by bylo dobrý sundat tyhle ty armády, aby jsme se konečně posunuli. Akorát musíme se nejdříve zbavit tady toho, aby jsme se fakt mohli posunout. Tady akorát nejhorší, že budeme mít velké ztráty. Zatím tady necháme ten přepad. Tady ti dáme ještě pár jednotek. Pár jednotek a jenom jednu. Dáme teda první kolo. Necháme se překvapit, co se odehraje. Danejci mírová smlouva, bohužel ne. Nějak nemám zájem. Jo, jo, jo. Tady se nám stahuje armáda, ale zase se nám vrací sem. Mírová smlouva rozhodně ne, z Pikty. Jo. Tuhle bitvu si rozhodně odbojujeme. Myslím si, že bychom mohli mít šanci je porazit. A taky vyzkoušíme moje dovednosti. I když jsme už několikrát takové bitvy vyhráli, ale uvidíme, uvidíme. Jdeme na věc. Já doufám, že tohleto zvládneme vyhrát. A pokud bychom prohráli, což doufám, že se nestane, tak jim uděláme co největší ztráty. Největší problémy tady budeme mít ze střelců, kteří nám napáchají hromadu ztrát, ale nebudeme nic zatracovat a budeme věřit tomu, že bitvu o Turonum zvládneme. Škoda, že to město není lépe udělaný. Měli jsme si asi s ním více pohrát. Kdyby ty hradby byly lepší, tak bychom to zvládli úplně náramně, ale uvidíme. Tak. I když... No, oni jdou zase ze dvou stran, což je úplně jasný. Úplně jasný. No, jak my to uděláme? Počasí pěkně na prd. Takže dáme sem kopí, tady dáme barikády, dáme sem střelce. Bylo by dobré, kdyby si dostřelil hodně daleko. Já teď vůbec nevím, jestli půjdou třeba odsud. Můžeme sem dát jednu jednotku. Vás nechám tady vzadu. Zkusíme s vámi něco vyřešit. Dvoje jednotky necháme zde, to by mohlo stačit. Když by nešli na tuhle stranu, tak by jsme teoreticky to mohli krásně obejít a pak jim tady vpadnou dozad. Zrychlíme to. Snad jim ta věž tam udělá co největší ztráty, takže pokud mi tady seděj nějací střelci, tak prosím palte. Jinak teď jsem začal zase koukat na The Last Kingdom, to miluju takovýhle seriály. Po Vikingách The Last Kingdom to miluju, takže kdo se na takovýhle seriály kouká, nebo máte to rádi, tak si to neříkám stáhněte, ale podívejte se na to. Na internetu to určitě najdete. Výborný seriál. Tak, ty prosím tě pála, udělej co největší ztráty. Zatím to vypadá, že se jim daří.
A taky to vypadá, že nejdou sem. Takže tam utíkejte. Zkusíme trošičku nachytat. S váma se přemístíme sem. Pořádně to tam zatarasíme. Nepřítel útočí na barikády, to klidně může. Vím, že už teď vyšel další díl z Vikingů, ale ten jsem zatím neviděl. Tak, pal, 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 pal. Vy utíkejte. Tady ti dáme hradbu kopí. Vy se připravte taky. Tak zatím to vypadá, že ty střelci odvádějí vynikající práci. Kdyby si zabil tady toho generála, na našeho generála, no to máme asi úplně jedno. Můžete pálit tamhle dolů? Typal sem, typal taky a typal tamhle, výborně, výborně. Utíkejte. Co tady? Já jsem minule nějak kliknul na to, abych zjistil, kolik to má. Jedině bych musel s těma jednotkama odejít, a to se mi zrovna nechce. Tak, stáhnout. 59, to jsme tam ještě mohli klidně zůstat. 62. No, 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 no. Zkuste ještě pálit. Tak, střelci zatím kvalitně střílej. Tak, podle mě už to bude mít tak kolem 85. Palte, palte, střílíte nebo nestřílíte? Už ustupte, už ustupte. Koukám, že nám tady psi vlítli do zad. To by mě zajímalo docela, jak tady prošli. Tak. Kam jste šli, tamhle nahoru. Ta jedna jízda nám tady chybí prostě, to je úplná škoda, že tady nemáme tu jízdu. Tak, tady se držíme. Bylo by dobrý, kdybyste pálili, ale to nám asi neklapne. Musíme odvést pozornost, takže jednu pěchotu musíme dostat tamhle nahoru, to jsem tady úplně pokonil. Hlavně, že Patragon má nápad, jak to tady přežít a... Tak, pojďte. Pojďte. Palte tam, palte tam. Ty zkus taky. Výborně, výborně, vypadá to na velké ztráty. Tohle se nám asi ani nevyplatí. Zkuste tam utíct nahoru, jestli přežijete. Tak, střelci nám tady odešli. Tak to musíme udělat asi jinak. Tak dělejte, dělejte, dělejte. Tak, běžte tam pomoct. Tyhle ty psy bychom měli krásně zvládnout. Tak, utíkejte. Utíkejte taky. Zatím to vypadá skvěle. Zatím to vypadá opravdu skvěle. Musíme dostat střelce sem i hned. I hned. Koukám, že nás tady stále otravují ty psy. Ale tohle to vyřešíme hodně rychle. Hned jak sem dostaneme ty střelce, tak zaměříme tady ty dvě skupinky. A to by mohlo klapnout. Rychle, rychle, rychle. To tady vypadá. Zatím se držíme. Hned jak jim tam skočíme dozad. Prosím tě, támhle, jo. Děkuju. Pal jsem.
a pal tamhle do zádu. Doufám, že tam dostřelíte. Tak rychle. Dej si tady zůřivost. Výborně. A rychle jen tam skočte dozad. Na střelce se vyprdíme. Vyprdíme taky, ale vyprdneme. Tak ale palte už. Rychle, rychle, rychle. Nádhera, nádhera. Sejmout. Sejmout, už jim dochází střely. Výborně, výborně, zapte generála. Jojojo, vypadá to na vítěznou bitvu. Aby se vám také mohla líbit. Nepřátelský generál je mrtev, super. Morálka se prolomila. Jo. Paráda. Těsné vítězství, ale to nás nemusí za stolik trápit. Měli jsme 682 ztrát, oni měli 1276. Jejich generál zabil 22 mužů. Střelci, no. Ty nám tam napáchali asi nejvíc. Tak, dáme přijmout válečníky. Každá ruka, noha se bude hodit. Tak, tamhle máme ty vzbouřence, no. To ještě uvidíme, jak to ubráníme. Ale je dobrý, že můžeme postupovat tady s armádami. Akorát teda mě štve, že jsme tam dali... Víte co? Že jsme podpořili jiné náboženství a tím jsme si dost pohoršili, ale to zvládneme. I kdyby jsme nezvládli udělat ten totém, tak si myslím, že jsme toho dokázali hodně a že už teď budete mít ještě větší radost, když bychom to ukončili. Ale ještě nekončíme, ještě máme pár měst, které chceme získat. Něco málo ještě chceme poupravit, ať to dokončíme s hlavou nahoře a můžeme být hrdí na to, co jsme se Slovany udělali. Teď točím všechny ty díly po sobě, takže pokud jste tam chtěli pojmenovat další armády nebo cokoliv jiného, tak asi nejspíš si to necháme na Alemány. Ti, co jste to sledovali dlouho, tak už tady máte něco pojmenovaného. Tak, máme tam spouru. Jasně, nepřítel byl zabit. Činnost nepřátelského agenta. Samý nemoce, to taky musíme nějak vyřešit. Tak, doufám, že jsi mě nezbrzdil. Tak, my si tady dáme střední obléhací věž. Teď by bylo dobrý zastavit tyhle ty armády, ale to není tak jednoduchý. Zkus tuhle armádu dostat pryč. Výborně. Pojď k této zdi. Co ti tady můžeme dát? Dáme ti tady šampioni severu, protože šampioni rozhodně jsme, a dáme ti tady strážci kmene. Tak. Já doufám, že nepůjdete tady bránit pikty, že si budete hlídat svoje městečko. Co tady ta posádka? Ta je tady docela dost kvalitní, takže se nemusíme obávat. Tak, co tady ta Malá Británie? Dáme si tady Perunovou posvátné místo. Tohle dáme zbourat. Tady dáme hospodu. Tohle bych klidně také zboural. Jídlo, dáme tam další jídlo. Tohle dáme taky zbourat. Takže Malá Británie je vyřešena.
Akorát s tebou by bylo dobrý tady něco zabít. 68% to by mohlo klapnout. Důležitý úspěch, to byl hodně důležitý úspěch. Tebe tady máme a funguješ jak máš, takže ti tady dáme šířit víru a podněcovat nesouhlas, to je přesně to, co jsem chtěl. Tak, ty tam utíkej. Zkoukneme tady Velkou Británii. Jak jsme na tom? Přistěhovalce plus 10%, to je hodně. Ale s jídlem jsme na tom hrozně moc špatně. Jídlo děláme, jídlo tam máme. No, uvidíme. To bychom mohli klidně časem úplně přeměnit, takže to se nemusíme za stolik stresovat. Tohle dáme opravit všechno. Tak, kam jsme s tebou chtěli jít, hele? Myslím si, že Miroslave, ty můžeš jít krásně dolů, protože na severu už je to vyřešený, takže se nemusíš obávat. Akorát teda ty si chtěl pronásledat tuhle armádu, ale toho se nemusíme bát. Zkoukneme rychle města, Afrika, podívejte se, jak se tam mají krásně, jak jsou šťastní. Dáme jim tam hned jídlo, aby se měli ještě lépe. Perunův chrám tam máme, hodovní síň, všechno, co potřebuje, máme. Akorát teda ten vojenský přístav, ale Akvitánie se zlepšuje, všechno se staví. Ještě se chci koukat. Tady máme Perunův chrám, tam máme. Tady máme Mokošin chrám. Tady máme Perunův chrám v Bitíny. Dáme jídlo. A máme tady Mokošin chrám, takže všude vlastně máme něco, aby se nám zvedalo to náboženství. Tady teda ale nic nemáme. Nejspíš jsme to asi dali někam pryč, možná ten cech tesařů, že bychom šoupli pryč. A dali tam místo toho něco, co by nám pomohlo. Já se ještě podívám na ty úkoly. Vlastně jsme všechno splnili, takže my ten cech tesařů tady nepotřebujeme. Tady máme zase Perunův chrám, v Dáci nic nemůžeme, co tady? Tady už bychom měli taky začít trošičku něco šířit, takže tam šoupneme Mokošin posvátný háj. I když jsem určitě chtěl tam dát jídlo, i když tady je 80, to zatím zvládáme. Frýsie, tady už to děláme. Tím pádem, jak jsme na tom tady s jídlem? Tady je to docela slaboučký, takže tam dáme jídlo. Tady máme všechno, co jsme chtěli. Tady vlastně nic nemůžeme. Tady taky nic nemůžeme v Hercíny. Tady to je problém trošku. Dáme to tam. Tohle dáme pryč. Vůbec nevím, proč tady mám. Já si vždycky všimnu, já tady můžu projet klidně tisíckrát, ale stejně si vždycky všimnu nějaký chyby. Tak, tady máme Mokošin chrám, akorát by bylo dobrý tam šoupnout asi jídlo. Asi určitě. Tak, tady máme Mokošin chrám v Itálii. V Itálii zatím nic nemůžeme, tam podle mě je ale slovanské panství 50% a roste, to je docela slušný. V Kartágu, tady máme hodně věcí, takže dáme sklady. Dáme tady Perunův chrám. Šoupneme tam jídlo. Korita. Dáme tam další jídlo. A klidně bychom se mohli šoupnout znova ten Mokošin posvátný háj. Sice tady toho teď budeme mít hodně, ale toho jídla tam máme úplně brutálně, takže bychom to měli zvládnout. A pomůže nám to tady. Jak vidíte, tady mi vůbec slovanské pohanství 1,5%, to je hrozně moc slabý. Ligurie, nic nemůžeme, tady se to opravuje, tady také nic, tady už všechno jsme dali, co tady, tady jsme na nule, tady jsme v plus 10, což je teda hodně slabý, tohle bychom mohli dát pryč, my už nepotřebujeme příjmy, tak tady dáme jídlo.
Velká Británie, tu všechno děláme, Venet je v pohodě. Co tady? Minus 8, no, tady nemůžeme. A tady je to v pořádku. Dobrá. Tak tím pádem tady to máme vyřešený. Nás teda čekají ještě tady bitvy s tady těma dvouma armádama, který musíme vyřešit. Něco jsem ještě viděl a chtěl jsem to udělat. Tohle jsem chtěl, to je přesně ono. Tak, co ti dáme? Dáme ti tady náčelníka, dáme ti tam Jelena. Pojď to vyřešit. Nádhera. Tahle armáda by nám neměla vůbec ublížit. Zkusit tady zalíst na chviličku. I když tady ta armáda se blíží sem. Toletům. Ubráníme toletům? Možná. Tak, co tady? Je tady něco, kde by nám někdo mohl ublížit. Vypadá to, že zas tak hrozný to není. Takže můžeme krásně se posunout dál. Tohle jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Paráda. Tohle kolo se mi líbilo. Tak. Patragon posilněn a můžeme pokračovat. Jo, tyhle ty dvě armády teda musíme sundat. Tak doufám, že mi nesejmete tady krále. Támhle to vidím, že si tam najmou nějaký žoldáky a skočej po mně. Tak ne, vypadá to, že ne. No. No. Zase, kdyby se nám ale podařilo tyhle ty dvě armády sundat, tak bychom to měli vyřešení. Mají tam kelčí brance. Hromadu střelců. To samý i zde, to bychom mohli zvládnout a taky zvládneme. Jinak líbila by se vám třeba série Mountain Blade. Co si myslíte o této hře? Je pravda, že ono to časem omrzí. Ono jako třeba 30 dílů to bude takový, jakože ještě budete koukat, ale potom je to vlastně furt dokola. Ale já mám prostě rád takovýhle ty válečný hry, kde ještě můžete verbovat jednotky v hospodách nebo najímat brance. Mohlo by to být hezký a mohlo by se vám to i líbit. Tak my tyhle ty dáme samozřejmě dopředu. Vás dáme takhle na bok. Tak, tak. Dozad by nám snad nemělo nic přijít. Bylo by dobrý tu jízdu rozdělit, když už máme takhle luxus v počtu 6 jednotkách, tak bychom měli to rozdělit na každou stranu. Teď záleží, odkud jim přijdou posily. Ještě k tomu jsou na kopci, takže žádná sláva. Nepřítel se blíží kde? A posily tady odsud. Dobrá. Takže to zvládneme nějak udělat. Běžte tady na tu stranu. Pojďte sem. Výborně. Běžte nahoru, dokud tam mají trošku zmatky. Když se tady připravte v lese. Počítač dělá zase tam chaos ve svých řadách. Nějakou tu jízdu tam mají, ale já věřím, že naše jízda je mnohem silnější. Svarogovi nájezdníci, takže by to měli zvládnout. Tam ten útok zblízka taky nemají špatný. 29, brnění 41, obrana na blízko 41, oni nejsou zas tak špatný. Musíme jít dopředu. Koukám, že jejich armáda se tady zaměřila na naše jezdce. Asi čekají ode mě nějaký plán. I když já vůbec žádný plán nemám, ale jsme rádi, že tomu věří.
Jednu jízdu pošleme sem. A tím tam můžeme skočit. Přiblížíme se blíž. Jednu jízdu nejspíš asi obětujeme. Tak, už nám tady skáčou. Shield! Tak, ale tohle se mi zrovna nelíbí, že tady budeme čekat. Tak. Utíkejte. Výborně, výborně. Tak, jdeme trošku dopředu. Už jim tady začínáme dělat trošičku bordel. No, aby jsme si neudělali bordel tady u sebe. Tak, dělej. Skočte sem. Rychle. Tak, jízdu stáhneme. No, tady jsme se teda dostali do prekérní situace. Tak, kde je ta jízda? Výborně, my si to ale stopneme. Dáme tam trošku zuřivosti. Dáme jim tady trošku schopnosti. Tak, jízda už tam frčí. Tohle by bylo dobrý, kdybyste, já nevím co, to tady naprali. Nádhera, nádhera. Super. Tak asi přijdeme o tuhle jízdu. Výborně. Tak ale jedem. Super. Ještě tady na bok. Kde seš ty? Ty pojď tamhle dopředu, ať je trošku pozbudíš. Ústup. Výborně. Tak ale kde jste? Dobře. Tak, běžte tady na stranu. Pál. Výborně. Už tam mají převážně samý střelce. Tak, skočte jim tam dozad. Vy tady palte. No, už nemáme moc pěchoty. Ještě k tomu, když ta jízda neposlouchá. Super. Sundat. Výborně. Tak dělej. Palte sem na tu stranu. Ty se tam běž trošku mlátit. Snad nepadneš. Sundat. Výborně. Sundat. Tak, my si to stopneme. Kupředu. Asi jsem to moc roztahal. Ale velký ztráty jim děláme, takže... Důležitý je, že tu bitvu nějak dohrajeme. Jízda se bude mít neskutečně ztrát.
sundat. Sundat. Výtečně, výtečně. Hlavně se držte. Skočte jim tady dozad, vy tam furt palte. Pojďte, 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 pojďte. Skoč sem, skoč sem. Nepřátelský generál je mrtev, to nám pomůže. Kupředu. Generál se o ně postará, pojď. Doufám, že nebude stačit jedna rána, aby si padnul. Výborně, výborně. Už tam ale něco předveďte. Super. Ukaž se. Ty už nechtějí, ty už jsou odevzdaný, že prohráli. No, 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 vypadá to, že to vyhrajeme. Už se jim nechce našim jednotkám. Sundejte ty střelce. Naper to do nich. Tak, ty se vrať zpátky. Ještě něco tady máme. Výborně. Tak tahle bitva se vám prostě musela líbit. Nebylo to teda moc přiblížený, abyste tam něco viděli, ale... Důležitý je, že tam je výhra, že se můžeme zase posunout. Super, ještě tady ty psy odstraníme. Říkám, že jejich generál se rád vrací, nebo spíš dědic toho, kdo zdědil tu tyč velitelství. Nádhera. Super. Jaj. Paráda. Tohle mě nikdy neomrzí. Ještě tamhle něco vidím vzadu. Říkám, že ještě psíci se chtějí přidat do bitvy. Paráda, je to ukončený. Tady ještě teda pár jednotek, co chtějí bojovat ještě za svoji domovinu, ale to jim nepomůže. Výborně, bitva se vyvíjí náš prospěch, to zbrzo ukázal. Tak, ale držej se dlouho. Říkám, že už jsme dávno přeběhli někam buchvíkám a stále tam ještě držej. Tak se vraťte k ním. Viděli jste to, to byl masakr tohle. A je to hotovo. Výborně. Jojo, končí bitvu, Pyrrhovo vítězství. Měli jsme 1570 ztrát, oni 4836. Naše jízda 344 kg, 747, to úplně mi to zaskočilo. Tak to je něco luxusního, tři jednotky nám padly. No 747 kg jsme snad ještě neměli. To je brutální. To si dali asi hodně záležet a hodně si v tom libovali, když udělali tolik kilů. Asi tentokrát ten boj hodně bavil. Tak, co ta říše zase vymyslí? Já už bych byl rád, kdybychom dali ten mír a trošičku to uklidnili. My tam půjdeme ještě sundat jedno město Egypta. A možná zabrat tu Ázii, ale...
Tak, činnost nepřátelského agenta, nepřítel byl zabit v bitvě. Jasně, jasně. Vhodná nevěsta. Dáme ti požehnat, Miroslave, i když teda aktuální oddano 4 z 10 není nic moc. Osobní vliv plus 2 za kolo a šance na početí dětí plus 20%. Hodně štěstí. A ne, že mi tady budete dělat nějakou neplechu. Tak, to bychom měli. Tím pádem my si jdeme tady zabrat s prominutím město. Máme tam dvě armády a stejně to nestačí. Takže to asi vymyslíme úplně jinak. Tak. To by tady dáme nátlak a na straži past. Když tady rovnou vidím, tak dáme dělat jídlo. Tohle to bude bolet nejspíš. Ale odbojovat si to musíme. Asi tu bitvu. S Kaledonií asi nedáme dneska. Že jsme těch bitev měli opravdu dost a necháme si to zase na další díl. Ne, že bych to chtěl protahovat, ale myslím si, že budete radši, když to dáme na začátek třeba dalšího dílu. Tak, rozhodně déšť nechceme, takže dáme počkat. Sucho, to je hezčí. Kam my půjdeme? S jednotkama. Nejlepší by to bylo zde, protože tady jich by bylo nejvíce. Tady bychom se hrozně moc utlačili k smrti. A tady bychom taky dostali jak jednu věž a přes tady ten kopec, teda naše vojáky, to nenechám tahat. Takže my si půjdeme tady tím předkem. Akorát teda je to hodně daleko. Je to hodně daleko a stejně se dost nataháte. Tak. Tak. Výborně. Vás asi necháme jako takový štít. Nebo tam dáme vás. To ještě se rozhodneme. Možná bych tady mohl dát, když je to úplně jedno, dáme to sem. Dáme to sem. Kdo nám tam ještě zbyl? Král Miroslav, pardon. Tak dáme zahájit bitvu. Takže okamžitě mazejte. Ty začni pálit sem okamžitě. Dáme ti tam zápalnou střelu. Výborně. Výborně. A takto. Super. Tak, stejně to táhnete do kopce, ale za to já nemůžu. Trefíte něco? No, koukám, že teda žádná sláva. Nepřítel dostal posily. Tam by mohla stačit jenom jízda, ne? Myslím, že určitě. Když ne, tak přijdeme o jízdu. Tak, hradbu kopí. Tak, tohle bude hodně bolet. Hodně bolet. Posily jim teda sundáme. Proč nestřílím tady na tu bránu? Já jsem si ji vůbec nevšiml. Pál. Pál. Ty věže jsou tak pomalý. Tak, tady jdeme navštívit jejich posily. Taková otázka, kde jsou, teď je vůbec nevidím. Ale museli jít tudy, ne? Tady jsou, no jo.
Tak obětujeme tuhle jízdu. Nádhera. Paráda. Super. Zkuste jim lítnout do zad. To by jim mohlo stačit. Tak, co naše jednotky? Koukám, že docela dostáváte. Ty teda, to by se moc nedaří. Nevadí. Ztráty tam hold budeme mít. Tak, aby je to bolelo, stáhni se. Koukám, že jste nestratili ani muže. Útočí na našeho generála, ale ten to přežije. A jedem. Teď uvidíte něco. No, trefil jsi teda svoje, to ti děkuju. Ale to by mohlo stačit. Vracíme se zpátky tady na místo dění. Stáhnou úplně pryč. A běžte dopředu. Tak, tady už jednotky máme. Paráda. Tak, ty se úplně stáhni, tebe nechci. Výborně, ty tady zůstaň. Co jízda? Zvládli to, nebo jak to tady probíhá? Tak, jsme u konce. Myslím si, že tamhle už u brány očekávali posily, ale ty jim nedorazí. Jedině, že bychom si vzali jejich oblečení a zkusili to. Já osobně bych to udělal, ale bohužel to ve hře nejde. Tak už to dodělejte. A stáhnout. Ty pryč. Tak už to probíte. No, bude to hodně bolet, to jako se můžeme všichni připravit. Ty zkus tam pálit, ty jsi tady zapálil za 7, nějakou 100 dolů si zapálil. Takže chci pak vědět a znát jména mužů, kdo tamhle stojí za tím onagerem. Tak hlavně mi nezapte krále. Tak, tady jsme se docela zamáčkli. Ale stejně tohleto, neříkám, že by to měli dávat automaticky, ale vždycky jak vám to ukazuje, kolik máte procent vůbec, abyste to dali, tak měli by to dělat trošičku realistický. Tohle by snad neubránil nikdo. Oni ty jednotky nemají tak silný, takže stačí jenom, aby se dostali na hradby a je hotovo. Tak, pojď to obsadit. Pej to jakoby slovanská armáda, tak by nám tady stačilo pár střelců a napácháme jim takový ztráty, že to nezažili. Tak, ale ztrát budeme mít opravdu dost. Přeci jen ty věže a tohle to nám dává hodně. Pojďte tamhle, hele, sundat to. Výborně. Na tobě jsem řekl, ať to tady obsadíš. Super, super. A jedem.
Jízda, prosím, to tamhle dorazit. Tak a jdeme si za výhrou. To jak si ještě vystřelili, ne? Dobře vy. Tak, tady už by měla stačit ta jízda. Výborně, to už můžeme zrychlit, protože už nás tam nečeká nic hroznýho. Myslím si, že už nic tam nemají. Tak. Prosím tě, ty už radši nepal. Ty už radši nepal. Ještě se podíváme na takový menší poslední závěr. Nebo záběr. Tak ještě tady prosím. Už je to jenom tahle jednotka, nebo ještě tam něco bude? Já myslím, že ne. Možná nějaký generál, jakoby. Toho jsem si nevšiml. Nebo vy jste si všimli, že by tam něco bylo ještě? Jo, tamhle. A ten by mohl utíct. Tak už to zrychlíme. A bitva je vítězná. Byla to těsná bitva, měli jsme 925 ztrát, oni měli 1867. Naše jízda 245 kg, 229, střelci 145. Nádhera. Pěkné, pěkné. Král Miroslav se tady trošičku utáboří na delší dobu. Dáme okupovat. Tak už to zaber. Paráda. Tohle dáme opravit. Dáme jaký opravit. Tohle dáme zbourat. Opravit. Opravit. A zbourat. Tak. Příštím díle nás bude teda čekat tady město Eildon. Tak. Kde budeme chtít asi nejspíše zautočit na jednotky okolo, než aby jsme to museli dobývat, ale uvidíme, jak nám to klapne. Pak budeme pokračovat tady samozřejmě ve stavení měst, rozšiřování našeho náboženství a pak se dostaneme tady do Galécie, kde máme ještě pár měst. No, pár jich za stolik není, ale ještě nás tady čeká spoustu práce. Já doufám, že tento díl se vám líbil a uvidíme se zase příště. Ahoj!